What's up lidi, jsme ve Phoenixu v Arizoně, kde bude mít Jake Paul za 2 dny zápas. Tohle video bude random, natáčím teď každý den, takže kontentu prostě musím to sehnat, kde se jenom dá. Uvidíte tady naše nový štěňátko, uvidíte tady baseballovou hru, uvidíte tady nějaký tryskáč. A zakončíme to pokecem s Jakem. Ale teď jsme tady u BJ Floresa, Jakeovýho kouče, u něj v baráku v Arizoně. Jo boys, teď tady Jake bude házet první pitch u nějaké baseballové hry, takže se tam jdem podívat, ty vole. Teď jsme tady u mě doma, jo, a jdeme tady na tenhle stadion, kde je, tady jsem. Se podívat, vole, jestli se trefí, nebo jestli to hodí úplně jak bramboru do hajzlu. Tak pojď, bráko. Tak nevím, no, hodil to trošku jako bramboru, ale co se dá dělat, to už. Ty slažený, jo. Look at that. Let's go! Let's go! Co to říkám, boys, kurva, $8,000, let's go, boys! Okej, kámo, nevím, co na to říct, no. Jdem dom. Boys, teď jsme tady zpátky u baráku, protože mě volal Jake, že si pořídili novýho psa. Novýho malýho zlatýho retrievera, takže jdem se na ní podívat, tady je chicken. Drž hubu, kurva. Horobčí. Drž hubu. Chicken noodle. Tenhle segment je asi 3 měsíce starý, když zrušili zápas Jake Paul proti Haseemu Rahmanovi a místo New Yorku jsme letěli do Miami, takže užijte si to. Je to tady, boys! Zápas je zrušený, neletíme do New Yorku, ale do Miami. Let's go, boys! Kleba, kleba! Tak jo, boys, nevím, co tady v tomhle vlogu uvidíte, ale my jsme teď v tryskáči. Neletíme do New Yorku, letíme do Miami, protože Jakeův zápas se zrušil. Takže teď jsme tady v novém tryskáči a chci vám ukázat. Boys, hele, tohle je ten největší tryskáč, v kterém jsem kdy byl. Za poslední rok, co točím videa, jsem byl asi ve 12 tryskáčích a tohle je ten největší, takže vám ho chci ukázat, boys. Máme tady sedačku, dvě vole židle, víš jak. Měj se dobře. Měj se dobře. Měj se dobře. Měj se dobře. Nice. Pak tady máme snacks a tak, víš jak, tam venku, vole, víš co, to je Bahamy, vole, takže úplně na pohodu, jo, úplně na pohodu, Bahamy, vole. Bahamas. You used to say Bahamas. Whenever John first moved to the US, we said, yo, pronounce Bahamas, he goes, Bahamas. Borci, nevím, jak se řekne Bahamy, vole, jo, v angličtině. Směju se mě za to tady posledních 15 let, vole, ale je to v pohodě, boj. Jo, tady máme normálně, víš jak, jídlo, vole, a tady ti kokoti jenom čekají, vole, než já se tady dotočím, abych mohl zase se tady napojit na Bluetooth speaker, vole, a spustit jim nějaký písničky. Král! Ale král chleba! Yeah, Netflix. Yeah. Hey, show them the American candies. American candies. Oh, American candies. No, don't eat the Skittles. Why, bro? They have titanium dioxide in it. You're gonna die. If Kleba, I eat Skittles. Oh. Kleba? Skittles. Oh. Borci, nejeste Skittles. Jestli žerete Skittles, ty vole, tak bude tlustí a chcípnete do zítřka. Chcípnete do zítřka. Bro, it sounds like a curse. It sounds like he's laying a curse on someone. Yo, when you speak Czech, when you speak Czech, it sounds like Harry Potter, like, I'll be on the smoke, and I'm gonna also expel you those. Ale tady, vole, víš co? Tady máš, vole, Butterfinger, vole, Jory Kletcher, vole, a tak. Takže jako, do you have those candies in the Czech? No, we don't have those. Those are dog shit, bro. They don't have Butterfingers? We don't have Butterfingers? Butterfinger, vole. What I've realized is that wherever you grow up, the candy there tastes good to you. Yeah. Because that's what you start to crave. And in Czech Republic, they chew on sticks. A boys, tady máme záchod. Normálně tady stojím 2,60 m.
Víš jak? Co víc si přát, ty vole? To už ani jako... Lepší už to ani být nemůže, kurva. Kurva, to je nice! Jo, kde to jsme? Jsme ve Phoenixu v Arizoně. Kolik dní jsi nespal? Cože, 2,5 dne, ne? Nebo tak tohle nějak... musel být jeden z nejhorších letů, který jsem kdy zažil. Tak, ale... tak vole, ono je to fakt těžký nahrávat každý den, vole. Jsme nachystali video, tak vole ve 4 ráno. 5 nám to letělo a tady tenhle let neměl, vole, první třídu. Takže jsme tam byli namačkaní, vole. Ještě jsme nespali. Je 10 hodin ráno a teď jedeme k BJovi, Jakeovýmu trenérovi. A on tady bydlí ve Scottsdale, takže jdeme se podívat, jak to u něj vypadá. A pak ve 4 hodiny se půjdeme checkoutnout do našeho Airbnb a pak má Jake open workout. Takže let's go. Jak jsem říkal, jsme tady u BJ Floresa, toho hlavního kouče Jakea. Rácho, on má i v Arizoně apokalyptickýho jeepa, jako má v Puerto Riku. Very nice. Ale teď už jedeme k Jakeovi podívat se, jak to tam zvládají bez nás. Chceme podívat, ty vole, jak to u nich vypadá. Jak se jim daří bez nás. Borci, miluju Phoenix. Vidíme se zítra u dalšího videa. Dejte odběr, protože vím, že tam Pepík ještě nemá odběr. Peace out.